No co čumíš? Víš, jaký z toho může být průser? Tě můžou poslat domů, víš, co říkal odpoledne Bob? Mně by to bylo jedno, mě to tady stejně nebaví. Se skamarádíme. Uvidíš, za pár dní zajedeš se. Člověk se zvykne na všechno. Důležitý je se přizpůsobit. Co to žvaníš, já se nepotřebuji přizpůsobovat. Mirečku, dej mi to cigaretu. Neříkej mi Mirečku. Já se nechci s nikým kamarádit, já mám dost svých přátel v Praze. Fakt jo, jenom jestli nekecáš. Je tady ten novej praktikant. Jo, a jaký je? Mladej. Hezkej. Tak možné jako ty ne. První hodinu se nezhlukuje na bráně, neděláme přístojnosti hned první den. První hlídka odchází spát, druhá zaujme postavení a stráží areál. Kdyby je co, tak pískne, jinak se baví šeptem. Za hodinu střídáme. Buzerace.